odborech. Hrozně moc jsem ráda, že tu vidím kromě tváří z mého loňského projektu taky nové tváře, takže se v Pavlovicích a v celém regionu asi skrývá daleko více amatérských fotografů, kteří chtějí trošičku se zdokonalovat, než jsme vůbec zkušili. Všechny vás moc ráda, jsem ráda, že jste tady. Představuji vám pana profesora Františka Tomíka. Pan Tomík si napíše na svůj plakát jméno Fero, takže pana Fero Tomíka vám představuji z Bratislavy či ze Skalice. On si vybere, kde zrovna se mu nejvíc líbí. Jestli znáte Skalicu, tak víte, že jenom tam by mohl fotograf strávit týden a ještě by pořád měl co fotit. My, když jsme dělali projekt, tak fotografové především chtěli, aby pan Tomík hodnotil jejich fotky, aby jim říkal jejich vlastním dílům, a my jsme se nikdy pořádně nedostali k tomu, abychom si udělali čas takhle si sedli do přednáškové síně a poslechli si opravdu odbornou přednášku, takže já to dneska napíši. Přednáška je pochopitelně pro každého zájemce, nejenom pro naše účastníky projektu. A prosím tedy pana Tomíka, aby se měla slova. Děkuji. Nechají okresné, je to postupové, potom to vidí na krajské zprávy, do souboru. No, takže to len tak zakrátko na úvod k tomu. Já na prazákladné teorie o využití a aplikaci farby. No samozřejmě, že ta farba potom má i souvislosti s objektami, hraje jisté vztahy, jsou tam je také minimalistické zátiše, by jsem povedal, je jednoduchučké, ale velmi sugestivné. Čiže živá věc, teda živá, no, prírodná, umelá, dokonca ještě je aj kusok toho kábliku, aby to mal, aby to bylo rovnováhe s tou hruškou, velmi jemné, neutrálné pozadí, na kterém je tam vadí toto. Vidíte tam ten stromček, který je tam točí odpadu a vyrostaje z ramena. To je podle mě teda riadný kiks profesionálního fotografa. Dneska tam, jak jsem hovoril na té výstavě, tak tam ta dáma, čo byla v tom obryse, tak ona tam mala něco podobného, jako kdyby měla šlapaté brucho, ale to nebylo druhá tráva, ale v té linii to narušalo, ale toto teda tomu fotografovi bylo to. Je tu zase ukážka majstrovstva uplatnenia farby, která není založená na nějakých dobrých kontrastoch, ale skôr to vytvára asociáciu nějakej tej alegórie. Mnohami, které tam jsou rozdívané,
Je to taký nezvyčajný záber a skôr by som také čakal, že by tam bolo viac než vysoký také veľké časový. Takže skôr to chcelo mať taký, také striedanie, možno aj takýchto záberov. Takže... A je to v 16 hodin, to je taková... Tak bylo, když dá i 20 hodin, a je to v neděl, no. Pro jistotu jsme to řekli, jo. Je to na době, musím taky méně důležitá informace. Já doufám, že je to s ním takhle promluvit, než abyste vstávali tady v sále, kladli si nějaké otázky, to si dost dobře nedovedu představit. Asi byste nemohli tady tím děkuju a ještě teda máme možnost nejenom tady pobít, ale podívat se dolů na výstavu. Byla typické výstavě, protože jste vlastně první most a ještě nezahájené výstavě, tak doufám, která vám zůstala v hlavě, jenom tak. Jsou tam nádherné krajiny a i zátiše a máte tam práce do světlo v krajině, takže která se mají najvěc, to tam bylo veľa pekných. No tak máte z té dálnice, ne? Boli tam napríklad tie dva také akty, tie černo-biele, lebo ako boli, a to nie, že by som nejak tak boli tam prvnitru. No, ste mi odpovedel víc, než som si čistoval. Vidíte, že som ukecaný, mám. Tak už mám aj hodinu vyučovania a meška na môj dvorovo a som to píš. Ja im prečo, že však už hodinu tu mám byť ja. Pokiaľ študenti počúvajú a nás, aké o čom, no tak, ja